Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Terminátora Resistance. Nacházíme se v Mekově laboratoři. Doktor Mek se prokázal být velmi manipulativním člověkem, ale Connor nám v podstatě řekl, že znalosti, kterými on disponuje, nám pomůžou používat nejnovější plasma rifle od Skynetu, takže jedinou nadějí je věřit mu. Prostě je to jediná správná věc, kterou bychom asi pravděpodobně měli dělat. Věřit mu. Uvidíme, jestli se nám to vyplatí nebo ne. Tak, samozřejmě baterka brutálně přesvícená, ale tak aspoň uvidíme v těch temnějších zákoutích. Tady ho máme, neřáda. I know it looks tempting, but please do not destroy that plasma container. It powers this whole laboratory. Aha, takže tenhle plazmovej kontejner napájí tuhle laboratoř, jo? No dobrá, co tady máš, jako Matrix nebo co? No budíš. Každopádně má tady nějaký hračičky a není jich zrovna málo. Nějaký kanapíčko, kde se může válit, jasně, on tady má Skynet plazma kontejner a válí se mu tady normálně baterie od auta. No takhle, že by si potřeba vždycky někam odjet, pravda. Dobije si a valí dál. Oh, no nekecej. On tady má jednu termosku na zkoumání. Jak se mu to podařilo. A nejenom jednu. Ono je tady víc kousků. Tak fajn, pokecáme si s ním. Sorry for making you run around like that. But because of the recent increase in Terminator patrols, I couldn't get to that spider scout myself. Can I see it? Thank you. I have a gift as a token of my appreciation. While you're out looking for my spider scout, I used some leftover parts to make a new radio for you. I've been picking up your signal for a while now, and I imagine that Skynet has as well. So, I've made it harder to decipher. You won't have to worry about them eavesdropping. You've been listening, so you know why I'm here. Yes. Now, let me see that gun. What a beauty. I've got to tell you, if Skynet wasn't so gung-ho about killing everything, what's interesting about it is that the matter inside is far more condensed. That way, it releases more energy on discharge, dealing much more damage. And also, its plasma blast is violet, so that's different. Can you bypass the encryption lockout so we can use it? Alvin couldn't. Alvin couldn't bypass an egg timer if his life depended on it. I'll do it, but it's not that simple. First, you'll have to bring me Skynet's latest security codes. Ale no tak. Security codes? They will allow us to access Skynet's mainframe. But they change them regularly, so I need you to connect to any HK unit and download the newest security codes. To do that, you'll need my code reader. When I was excused from the shelter, they made me leave all my equipment behind. Alvin should have my code reader. Okay, is that everything? As far as the security codes go, yes. Then I'm moving out. Actually, I've got a question about that infiltrator that you have there. Is it intact? Or more specifically, its neural net CPU? I've been hacking Skynet's units and I'm noticing similarities in their patterns. I think I'm ready to reprogram the CPU from that infiltrator. It's more powerful than any other. Should I ask Baron about that too? No, she can't know about it. She would not approve. I know how this sounds, but you need to steal it for me. What? I'm the only one that can reprogram that chip. For some reason, Skynet has started to learn at a geometric rate. We need to prepare ourselves for whatever's coming, and I believe that having an infiltrator on our side will give us the advantage. Just think about it. Jo, na tom něco bude. Takže stručně řečeno. Rivers, what's the status? Max alive. He will help us, but he needs a device he left at the shelter. All right, we can do that. Report to me when you get back. Over and out.
Vylepšil nám rádio, takže Skynet ho mnohem hůře zachytí, neli vůbec, a pak mu musíme sehnat nějaký nářadičko, který má Alvin v bunkru odporu, ale zároveň tam máme štípnout čip z infiltrátora. Což jako samozřejmě Skynet, jak říkal, se zaměřuje v podstatě na tvorbu Terminátoru na bionický úrovni, to znamená něco se blíží, a ať je to cokoliv, tak tady doktor by na to rád byl připravený, s čím jako souhlasím s ním, dává to smysl, je to logický, ovšem jen se bojím, jestli to nebude chtít využít pro nějaký svý osobní cíle, ale tak uvidíme. Dobře, takže my teďka musíme cestovat do toho shelteru a prostě nějak to tam poštípat všecko. Cool. A získali jsme level? Ne. Získali jsme hodně expu, ale level určitě ne. Travel to Resistance Shelter. Aha, takže to rovnou skočíme do shelteru? Je to možný? Jo. Jakoby jsme prošli prostě ty Hollywood Hills, že stejně jsou vytřískaný, takže bez problému. OK. Takže jestliže teda pomůžeme, nebo jestliže chceme pomoct doktoru Mekovi, aby nám pomohl, potřebujeme získat nějaký bezpečnostní kódy, nejnovější bezpečnostní kódy Skynetu, oni totiž ten Skynet nějak aktualizuje. Jediná cesta, jak to získat, je napojit se na nějakou HK jednotku s jeho čtečkou kódů a speciálním zařízením, který vlastně doktor Mac zanechal v tomhle bunkru. Budiš. I have to say, you're doing quite well without my help. What are you doing here? You have to get the ones you care about to leave the shelter. They'll be in great danger if you don't do what I say. But remember, Jacob, that has to stay between us. Why? Because things need to play out the way they're supposed to, that's why. I have been here from the beginning. Each of your friends already knows the reason they need to leave. You just have to remind them. Divný, nějaký cizinec. Ani nedivil bych se, kdyby to byl samotný Connor. No to uvidíme. Can I tell Commander Baron? No, she won't allow it. Then she will start to question you and keep you away from your missions. That cannot happen. Jak to on může vědět, že ona by se začala vyptávat a pak by vlastně nás odvolala od nějakých těch jinačích misí, který má v plánu? Podle mě je to Connor, který vlastně zná budoucnost a on právě chce, aby jsme s největší pravděpodobností dělali ty mise, které děláme, a soustředili jsme se právě na to a vyhráli tu válku. Dávalo by to smysl? Who the hell are you? That I can't tell you. It could change the choices that you make in the future, and we can't have that. So whatever happens, you can't know my identity. Not yet, at least. Takže Connor, je to on. Do you know anything about a CPU that Mac wants me to steal? I do. If hacked, we could take over an infiltrator. Dr. Mac is capable of doing that. I'm not so sure if Alvin can. I think you should steal it. I think I'm more confused than I was before. Just stay focused. We'll see each other soon. Jasně, takže i tenhle ten cizinec s námi souhlasí s tím, že bychom měli štípnout ten čip, protože opravdu doktor Mac je schopnější než Alvin, takže jo, štípnem to, určitě. No stejně to vedlejšáka musíme, takže nám to jenom prostě schválili, že je to dobře, to je všecko. Že se nemusíme cítit provinile, když to tam budeme krást, ten čip. You know, quiet is good. Quiet means we're not getting shot at.
Tak, co pak tady máme dále? Prostě jenom cesta do krytu. Ťuky ťuk. Rivers, DN 46890. To by mohl říct si Terminátor. Welcome back, Sergeant. Tak, pár guardů. Jeden za stolem, fajn. A tady máme Boogie. Mě zajímá, jak s tím chcou jít ven. Nebo spíš kudy. Tady je taky nějaká kára. Hezky. Tak, můžeme s někým pokecat, jasně, po cestě můžeme pokecat s pár lidma, což je cool. Na druhou stranu tady prodáme nějaký věci. Do you need anything? Can I see your hardware? Takže. Wow, samozřejmě týpek tady prodává rotačáky různých kalibrů, různých. Oh, sakra. Jo, já vlastně ještě tu gunu nemám, protože on na to potřebuje nějaký ty kódy a tak, takže si musím pohlídat, abych neměl plný inventář a nestal se ten průšvih, kdy zeberu gunu a vlastně žádnou nemám. Ale ono je to jedno, ono ji máte jakoby pomyslně v inventáři, takže ono by to asi tak jako nevadilo. Ta gana by tam byla, akorát bychom prostě a jednoduše ji nemohli zebrat, že jo. Psalo by nám to, že máme plno. Takže medium kalibr ammo prodáme. Small kalibr též prodáme. Broky tady žádný nejsou. Já si říkám, jestli ten raketomet taky nepošlu do háje. Heat seeking mice. Aha, jasně, takže tepelně naváděný rakety. No, uvidíme, hele. Dáme tomu šanci, ale jako nevím, no. Jako ten rotačák je taky docela zajímavý, ale popravdě klidně ho prodám, protože, jak říkám, sniperovka je mnohem účinnější a nevím, no. Ty kráso, co je tohle za krásy? Laser guided missiles, aha. Dokonce laserově naváděný rakety. To by se jako mohlo hodit všechno. Jako já je ještě nemám, laserově naváděný, ale i tak. Když bychom pak nějaký Jacob, získali. Did you see Jennifer on your way here? Isn't she here? She hasn't come back yet, but I'm sure she's fine. About Hollywood Hills. How did it go? I've been to Hollywood Hills and found your old house. Did you? Jasně. Tvůj muž je v Mexiku, tím vlastně jakoby přinutíme Erin odejít a je mrtvý, přinutíme Erin zůstat. Jenže, teď je otázka, vlastně cizinec nás upozornil na to, že vlastně bunkr je v nebezpečí, že jo. Takže pokud tenhle shelter bude napadený, Erin by mohla zemřít a to já nevím, jestli tahle ta volba bude mít nějaký následky, ale I found Peter's body there. They got him, but he left you a letter. I'm sorry. I have to get back to work. God knows there's plenty to do. Erin. What, Jacob? Do you understand what I'm saying? And what do you want me to do about it? Weep for him in front of you? Believe me. I have plenty of sleepless nights in my future. But excuse me if I'm not gonna make a spectacle of myself in front of everyone. I want to be left alone now. Jasný. Tak, teďkonc potřebujeme štípnout ten čip, to znamená Don't touch that. That's how things get lost. Aha. Nemůžeme štípnout ten šip, pokud se Alvin dívá, tak ho musíme nějak prostě distraktnout. Hey, Alvin, could you keep it down? I'm working with highly sensitive instruments here. I don't want to recalibrate them every time you say hey. Anyways, I'm busy. Come back later.
Dobře, musíme něco vymyslet. Ale co? Pravděpodobně možná Bayron. A nebo Sneaky Peaky, hele. Don't touch that. That's how things get lost. Research log, aha. Přidáno do archivu, to je krásný. Není tady něco, co bych mohl aktivovat, nebo... Máme najít nějakou cestu, jak ukrást ten Neuralnet CPU a... Nebo nějaký způsob. To je otázka, no. Have you heard that Dr. Max still alive? Já bych zkusil promluvit s Bayron tady. Jo, a tady bychom se mohli prosteltit přímo k němu, když by tam nebyl, ale uvidíme. Huh, you're back. How is Hollywood Hills? Crawling with Terminators. And what about Mac? How's he? Is he compliant? Fine, but he needs Skynet security codes if we want him to reprogram that plasma rifle. Fair enough. Talk to Alvin about that. Okay, I will. Did Max say anything else? No, that's all he said. Okay. Talk to Alvin about those security codes and then come back to my quarters. I'll tell them to let you in. And one more thing, talk to Ryan. That buggy's been sitting there broken for too long. See if something's going on. I've got a suspicion that he's hiding something from me. Dobře, nějaký kódy se nám aktivovaly. Máme si promluvit s Alvinem. Ryan Secret, talk to Ryan. Aha, cože? Jo, to je zase Ryan. No nějak se nám to tady zamotává všecko. Alvin! You know what? I'm actually jealous of Mac. He's out there alone. No one's bothering him. If I had those working conditions, I would be just as successful as him. He told me that I'll need some sort of a device to download Skynet security codes from an HK. Do you have it? Yes, about that. Do you remember that day in downtown? I do. It was very traumatic. And because of that, I may have forgotten to bring back some things. Including that device. And the quantum battery which powers it. You won't be able to use it without it. So, I guess I'm off downtown. Yes, you do that. Jasně, takže při tom útoku na downtown, kdy vlastně infiltrátor v uvozovkách, řekněme, přišel tady za doktorem a měl jakoby rozkazy od Bayron, že má prostě přeprogramovat ten defenzivní systém, tak bylo naspěch a prostě jednoduše to tam všechno nechal. Hey, Alvin, could you keep it down? I'm working with highly sensitive instruments here. Don't touch that. That's how things get lost. Tak opravdu nevím, jak by ho měl dostat teďka. Teďka z té místnosti. Hey, Jacob, what's happening? Bayron wanted me to ask about that buggy. Is there a problem? Yeah, she's been nagging me to fix the electronics in this piece of shit for a while now. Do you think you can help me with it? Why are you asking me? You're the mechanic. Listen, I'm good with tools. You give me a car with a gasoline engine, I'll make it run. But this electronic shit? I don't know anything about that. Hell, most of my life, I live without electricity. Why not tell her?
She won't let me cherry-pick my own responsibilities, you know that. She'll throw me right out of here if she finds out. That's why I need your help. Quartermaster will give you all the parts, tell you what to do. Just think about it. Jo, takže Ryan by potřeboval asi něco opravit. Ale elektronika mu nic neříká. Auto zprovozní úplně bez problémů, ale prostě tyhle ty moderní věcičky, nope. Takže my musíme za Quartermasterem, který je tady. A ten nám řekne víc. Wasn't Ryan supposed to take care of that? Baron specifically asked me to keep an eye on it. Can he really fix it himself? Yes, I'm just collecting parts for him. Ryan zůstane v úkrytu. A nebo Ryan bude vyhozen, jo. Sure he can. I'm just the delivery guy. That's it. Yeah. All right. Here are the parts. No dobře. Teď je otázka, jestli nedělám chybu. Don't touch that. That's how things get lost. Jo, máme se vrátit zpátky k Ryanovi a opravit buggy. No, otázka, kde on je, že jo? Aha. Úplně jiným směrem. Prostě jako bych chtěl odejít. Tak se předveď, šéfe. What's going on? How did you deal with stuff like this before? Oh, I usually ask Jennifer, one of the scavengers, to find a replacement for whatever it was I was supposed to fix. Yeah, I know. You don't have to say anything. How did you deal with... Oh, I've got those parts. Great. Let's get to work. Oh, ty zvuky se mi nelíbí. And it's done. All right, that didn't seem that hard after all. Thanks for the help. Du, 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 du. 25. level. Na další level už potřebujeme 8000 expů. Což je ostrý, 3158 už máme. A jak říkám, survival strom máme kompletní. Combat, tam mi chybí ty explosives a science máme crafting, že jo. Kde nás to pak stojí o mnoho méně resursek, ale já bych dal asi pravděpodobně možná ty explosives, kdy laser trapy permanentně jakoby disarmneme, nebo spíš ne disarm, to ne. Jo, je to disarm, přesně tak. A při trojce už si je dokonce můžeme vzít k sobě do inventáře, což by mohlo být užitečný, ale kdo ví. Tak, jo, s Ryanem ještě můžeme hodit řeč. I really appreciate what you did for me. I won't bother you no more. Je nám samozřejmě zavázán, co jsme pro něj udělali, už nás nebude dál otravovat, ale klidně otravuj, hele. Rádi pomůžem. No, ale jak tady tohohle frajera dostat? Odtud, to by mě zajímalo. Tady máme samozřejmě... No, tohle bude voříšek, tohle bude velký voříšek, protože my musíme nějakým způsobem přinutit doktůrka, aby opustil tu laboratoř, že jo?
Aha, tady jsou kódy. Takže ono se tady dá už nějak projít. Ano, sektor B. Aha, pozor. Takže my jsme se dostali do sektoru B. Pěkný. Který je ve výstavbě, zdá se. Nebo už je vyloženě plně funkční. To zjistím opravdu velmi brzy. Jako svařuje se tady všecko. Tady jsou nějaký reaktory nebo co? Commander. Ryan said there were. Well, here goes nothing. Yep, those were definitely not fine. Commander. Welcome to the luxury part of the shelter. Ale lockpicking medium, co pak tady budeme mít dobrýho? Tak. Našli jsme tu správnou pozici. Dvojkovej medkit. A já se radoval, že tam bude Gana. Zamčíno. Fucking hate living underground. But hopefully we won't have to much longer. Thanks to people like us, this war will end soon. You proved that you'll do whatever it takes no matter the cost. And so will I. Don't think your efforts go unnoticed. You know, I killed a man long before I killed my first machine. And was hurt by a man long before a machine's hurt me. Apart from plasma burns, I've got man-made scars underneath these tattoos that I'll never forget. On the good days, they don't hurt. And I feel like this world is worth fighting for. On the bad days, they make me want to quit. Give up and run like everyone else. But we're so close. Skynet's almost finished. So you can understand I can't run. I need your help, Jacob. I need you to get rid of Mac. He's unpredictable. He sabotaged our mission and killed our men before. I cannot let happen again. I need you to kill him as soon as he reprograms that rifle. You look shocked. But I think I can find a way to persuade you. If you're into it, that is. Jo, takhle. Takže my máme teďkon vlastně sejmout toho doktora hnedka, jak nám dekoduje tyhle ty věcičky. A protože už jednou nějak zasáhl do mise a no, nevím, no. A ona určitě najde nějaký způsob, jak mě přesvědčit. I am. That's what I thought. Aby nebyla Terminátor. Ale, až tak. Commander. Shut up. Oh.
soundtracky jak ze starého 90-kovýho eroťáku. Ale alespoň neukázali cecky, takže to projde na YouTube úplně v pohodě. Dismissed. Close the door behind you. A zavři za sebou dveře. OK, takže si zapíchala a vykopla nás? OK, no. No jo. Potvora jedna. Jasně, máme tady prostě zamčíno. The Hitman, complete the codes. Tady máme ještě nějaký letter do archivu, který jsem tak nějak jako skipnul. Jak si odkašal, že by něco slyšel. Ajajajaj. Doufám, že ne. Koukám, že tady je asi jedno, jakou z těch dvou cest se dáme. Obě vedou tam, kam potřebujeme. Tak, jasně, kódy jsou někde venku a co se týče tady našeho doktůrka, tak jako popravdě, ale nevím, otázka je, jestli ten quest zůstane aktivní a i potom, co vlezu do toho downtownu, nebo ne. Don't touch that. That's how things get lost. To bych tady musel nějakýho toho pavoukovce vyloženě nějak jako probrat. Nebo něco udělat, aby on se na to šel podívat. A otázka je, co by to mělo být. Jako popravdě těch questů tady je hodně, no, ale... počkat, Neural Net CPU. Prostě jen find a way, máme najít způsob, jak to ukrást, ale... Tady... Prostě jednoduše nikde nic není. Bych třeba musel tady vypnout, já nevím, nějaký rádio nebo něco. Já si myslím, že to bude až někde po tom downtownu. Že tam půjdu, donesu to zpátky a v ten moment nějak budu moct získat ten čip a zároveň odejít za tím doktorem. Určitě jo. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Terminátora Resistance se budu těšit. Čau.